No, už jsem chtěl dát poslední, ale že XD spam. Což je automatické potvrzení toho, že jsem extrémně funny, tak možná po téhle hře. Když přijde jeden gifted sub, tak ještě bude jedno. Nedriku, dělám to správně? Nevím, no. Co by třeba fungovalo na tebe? Na mě? Musíš být Vojta. No jistě, good one, good fucking one.